Nazdar, nazdar, zdraví vás Zippy Joe a můj kolega Ctevka. Tak jo, takže Kuli, co dneska budeme dělat? Jak si postavíme náš dům a budeme kácet stromy. No, co to tady ničíš? Tak já jdu kutat na dřevo. Hej, to je moje, to je moje. No tak ne, no, není. Jo, já a cheaty, já jsem čistý. Já nikdy nečítuju. Nejsem ty. A mám menší lágy. OK. Tak jo. Tak ještě tenhle ten stromeček. Ale vypadá to, že tady byly zombie. Fuj, co to je? Hej, to já nechci, to nechci. OK? Takže vytěžíme. Furt si to pletu s tím lomem, hele. Takže vykácíme tyhle stromy. Budeme potřebovat strašně moc dřeva, hele. Kdo udělá tu table, ty nebo já? Dobře. Fuj, já to ale dostal jsem ocenění. Ne. Počkej, já nám udělám ty tyčky. 16 kusů. Ty si udělej taky. Já nám... Tak promiň no. 2 sekery mám. 1 krumpáč a teď si udělám lopatu. Hele, další ocenění. Sakra. Já nejsem poctivý, děláš si ze mě srandu. Doufám, že jo. Počkej, ale teď si řekl blbost. Ty si řekl, že nejsem poctivý a pak si řekl, no vážení, vidíte to, teď vidíte, že Joseph je poctivý pes. A jaký? Ty prase, co mi to čoruješ? Jo, to ti tak kecám. To ti tak věří. Hej, slyším zombíka. Kuli, pomoc mi, help me. Hele, já... Hele, kolik máš jídla? Máš nějaký jídlo? Ty prase železný. Ne, hele. Jo, to víš, jo, hele, to ti tak žeru, kamaráde. Ne, hele, budeme potřebovat najít nějaký krávy, prasata, takhle, aby jsme... Hej, vy paní, jak mi to tady čoruje. Hej, ty vole, on mě zabil. Ty seš prase. Vy paní, táhni. Hej, já tě zabit. Jo, mám to. OK, hele, budu mít 2 staky dřeva. Myslíš, že to bude stačit? Nebo ještě? Normální desek. Co si myslíš, že jsem?
se nesmí dostat, jako víš co, do FBI také, to se nikam nesmí dostat. Hej vy paní, co mi to čoruješ, dám ti bán. Já vím, proto, a hele, kdybys to udělal, tak ti to ani nepůjde. A víš proč? Protože jsem ty pluginy vypl. Ha, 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 ha. Hele, tak mám... Ne, vypadni. Stevka dit. Ty seš prase. Dík za věci, kamaráde. Hej, dík za věci. Ty vole, on má diamantový meč. Ty svině. Dík za věci, dík za věci, ha ha ha. No nic, jdu najít nějaký prasata, hele. Hele, tamhle už tě vidím, ale jak to, že lítáš? Ty prase. Zkus najít, hele, tamhle je kráva. Hele, Kuli, mám tady krávy, tak já jdu zabít tím tvým diamantovým mečem. Tedy mu. Nážer. 21 kusů a ty jsi měl 18, tak nážer. Ty jsi měl game mod. Ty pse. Jablíčko si za to nechám. Jo, tady to máš, aby si nebrečel. Ne, hej, najdeme nějaký ty prasata. Hele, Ty myslíš jako mě, jo? Ale to budu já, určitě. Ale tahle kráva mi dala 3 masa. Ta tvoje. Ne, nějaká kráva, tady tu krávu, co mlátím. Počkej, proč jí biju jako rukama? Když já mám meč? A další 3 masa. Ale hele, mám menší lágy. Já vím. Si vemu ty semínka tady. Hele, hele, Kuli, měli bychom trochu hejbnout. Podívej na to slunce. Chce to najít nějaký ovce, hele. Sorry, ale musíme najít ovce. Ale prasata, prase, prasata. Fuj, ty si strč do prdele. Pardon, za tohle slovo se všem omlouvám. Tak počkej. Ty píp. Hele, tak tohle ti uniklo. Ne, chce to ovce, kamaráde. Kuli, chce to ovce. A jak ho mám asi uvařit, když nemám oheň, ty chytrolíne? Ty. Teď mě naš... Tak teď si svýho pradědu urazil. Ty. Minutu ticha za něj. Hurá! Hej, pojď.
Mám tady jeskyni, pojď. Kde seš? Hej, kašle na to, pojď sem, Alíku, k noze, no pojď sem ty prase mizerný, no pojď sem. Mám vajíčka, chceš? Pojď sem, pojď sem a neser mi. Fuj. Hele, máme tady tu jeskyni, ale chce to torše. OK, tak hele, tady z někde uděláme ten bejvák. A... já tady vykácím, já tady vemu ty semínka a udělám nám tady chatu, jo? Protože už bychom měli sebou docela jakože hnout. Tady dám tu table. Držu. Platíš mi kolu. Hej, ale tohle je fakt blbý. A tohle, že to je blbý. Já mám... Ne, že už je noc. Kde seš? Jo, vem to uhlí. Dělej, vem to uhlí a pojď i hned ke mně, Kuli, pojď. Tak dámy a pánové, nyní jste slyšeli, nyní jste uslyšeli, když Kuli přišel o rozum. Je to... Ty seš debil. Tak dělej, pojď ven. Ty seš debil. A já mám pěkný lágy. Helínu, tak jo. Jdu... nevím, kamaráde. Jo, tak to možná jo, ale normálně jako ve hře to nevím, to mi přijde docela jako blbost. Nebo blbost. Nevím, nejsem si jist. Fetal nebo metal? Ty seš prase. Bůh ví, na co myslíš. Tak jo, kolik chceš? 500? Sakra. Co? Ty jde. Jak to? Nevadí, nebudem potřebovat. Tak to je dobrý. Tyjo, hele, teď asi 5 lidí mi napsalo na Skypeu a 10 lidí mi píše na Facebooku. Ty jsi hnusnej. Hej, prosím tě, trochu to stlum, bolej mě uši. Ty to úplně prožíváš, ale jakože úplně Mlč. Svaté ticho.
No. Tak, hele, teď na chvíli přestan šitovat a já ostatním řeknu, jak to vypadá na Facebooku a na YouTubeku. Takže na YouTubeku to vypadá tak, že já mám už 12 odběratelů, což jsem jakože strašně, ale strašně moc rád. Protože jako ono to je jako hodně těžký. Parchanti, dávejte odběr. Ne. Creeper! Mě tu bouchnul creeper. Já myslel, že ti to vytekl mozek. Ale tak... Polívku. Ty seš... Hele, ty jsi... Dobře ti tak. Takže na Facebooku to vypadá tak, že mám jenom 24 lajků, ale tak teď, dobré, tak za to se s tebou nebavím. Ty vole, já tu mám skvělý kuli, jdu za tebou do jeskyně, honí mě tu creeper a kostlivec. Kurňa, teď tu mám lágy. Oh, ty vole, creeper. Aha. Hele, já už končím. Tohle dám jako nepovedené video a začneme znova. Ale tak zatím zdar. Tohle video je nepovedené. Zdraví vás Zippy Joe a jeho debilní kolega Stevka. A nyní dělám banzai. Já přežil a mám tady iron. Juhu. Tak jo, tak se všichni mějte a čau čau.